Kluci, pojďte koukat se mnou na film. Je. Jdeme daleko. Mě to tak strašně řval. Kabára běžela. Takže čau lidi, teď jste mohli vidět ukázku, jak někoho bezvadně vystrašit u filmu, pokud máte Alžbětu naší, což nemáte svoji. Takže a teď vám řekneme, Márťo, co? Takže teď vám řekneme pár faktů, jak se vymluvit z hororu. První fakt. Řekněte, že vám je blbě a že si jdete lehnout. Druhý fakt. Řekněte, že potřebujete na záchod a nenápadně se vytraťte do pokoje. Třetí fakt. Řekněte, že jste si zapomněl domácí úkol z matematiky a běžte si ho udělat do pokojčku. Takže čtvrtý fakt. Řekněte, že jste si nedohrál důležitou hru a jděte na počítač. Takže tohle bylo konec videa, doufáme, že se vám líbilo. Můžete nám zanechat like, nebo dejte nám i odběr, pokud nás ještě neodbíráte. Zanechte nám v komentáři váš názor a zanechte nám taky, na co bychom mohli točit příště. A pokud chcete ukázat video svým kamarádům, tak to sdílejte. Dominika jste tady neviděli, protože je za kamerou. Takže teď Domčo, pozdrav. Čau. S tímto se s vámi chceme loučit. Čau. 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 Ahoj.